Takže čaute lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. A jen tak pro začátek, zkuste si tipnout, co hraju. Jakože hraju Minecraft, ano. Ale takhle, je to modpack, tak zkuste si tipnout. Co byste na mě tak řekli, že bych hrál. Já na chvilku nechám. No tak jo, tak dobře, tak hraju Pokémony a jsem na serveru Game Team a ten je dobrý tady ten chlapík. No ok, jsem na serveru Game Team a nevím proč nemám skin, ale ok, nebudu to řešit a náhodně jsme se teďka teleportli. No ok, nevím, jak jsem to udělal, ale tak jo. Takže tenhle ten díl bude trvat 10 minut, každý video bude trvat jenom asi 10 minut, protože za prvý to prostě takhle, natáčím to přes Bandicam, nebo nějak takhle se to čte, nevím, když tak sorry. A to vlastně mi tam umožňuje jenom 10 minut, ale kdybych si to koupil, tak můžu díl. Uvažuji o tom, že bych si koupila, mohl bych natáčet jakože i díl, ale tak ok. Jinak teda bude to trvat 10 minut, nebudeme to nějak přesahovat, aby jsme náhodou tom. A ze začátku jsem si vzal takového pěkného ošalta. Ošalt. To je můj takový ten nejlepší. A jenom teďka v rychlosti se kouknem. Tady to jsem získal, sice nevím jak, ale ze začátku jsem to prostě získal, tak ok. A máme tu tady takovýhle kraviny, jakože tohle první Pokémonů, jo, bla bla bla. Tady to už se mi začíná víc líbit, to je nábytek, ale tak rychle to takhle projedem. Koukejte, jo, tady jsou, jak bylo ve Futurecraftu, takový ten nějaký ten mod, nevím. A dobré, a tady už to nemáme, takže dobré. A my si rychle pohneme, aby jsme v tomhle díli stihli aspoň něco, nebo stihl v tom dílu. Ale no, tak takhle. OK. Mě by, jo, a nejlepší je, když tady je taky ještě taková dobrá, jak kdyby soutěž. Tady se myslím každých 10 minut nebo 5, já nevím, se tady prostě je tady otázka. A tam třeba který z Pokémonů nepatří, například, který z Pokémonů nepatří do, jak kdyby lítajících nebo do Dragonite a tak. A já jsem to málem vyhrál, mohl jsem vyhrát Charizarda, myslím to je vývoj Charmander, ten takový ten Charmander, ten ohnivý, pak je Charmeleon nebo nějak takhle a pak Charizard, to je takový jak kdyby ten drak. A to z toho jsem mohl vyhrát, což mě docela mrzí, že jsem to propásl. A je tu Snorlax, ale mně by se ho určitě nepodařilo chytit, ale tak Gastlyho bychom snad schválnu, kolik má level tady ten Gastly. Tady u toho máme větší šanci. Mám sice normální pokéball, ale tak aspoň zkusím, když už nic. Furt lepší než nic. Tak. Pořád lepší to zkusit. No, tak, házíme. Hodil jsem to. Varování, no tak nic, no. Ale počkat, jestli jsem ubral tolik, jako. A já jsem neubral nic. Daj to. Ne, nechci umřít. Dopí. Trošku se to seká, jak tak vidím, ale ok. No. Počkat. Pomoci. Myslím, že pomocí trojky.
Ne, počkat, to už někdo jo, vlastně oni už odpověděli. Sakra, a kterého jsem mohl vyhrát? Počkat, tady je, jo, otázka o odměnu. Jo, jasně. No tam jsem mohl vyhrát Charizard, ale tak ok, tady tohle bylo asi docela na nic. Spouštění druhého serveru proběhne někdy v příštím století. Hele, ale nechci nic říkat. A tak půjdu ještě dál. Radši, abych třeba náhodou tady nevypásl něco. Pojď, jdem. No, takhle. OK. No, tak pro tohle dílo asi budeme jenom hledat nějaké místo. Mohli bychom tam udělat resku, jakože, a to by možná bylo vše, protože přece jen 10 minut je 10 minut. Ale asi se rozhodnu a budu to natáčet přes nějaký jiný program, abyste si to užili líp. Ale budeme, myslím, vidět lišta, kdyby dole, takže to nebudu moc natáčet vlastně přes jako full screen nebo tak. Big J, on je gay, jo a je teplej. Ty vole. No na prdele. Ach jo, to strašně letí ten čas. Jako já tady mám zaplý stopky, že já protože já kdybych přesáhl tu hranici 10 minut, tak se mi to samo vypne a vlastně se mi to i potom samo zapne. Což aby nikdo nechtěl asi, jakože, protože je to fakt hrozný, když se stane přesně tady tohle, co jsem vám teďka řekl. Počkat, dáme si to odsaď a lopříčkou náš odsaď. A jo, počkat. Res cedáte. Počkat. Mě by zajímalo. Res No počkat, tak uděláme tohle, že tam dáme spawn, domov nastaven a dáme spawn. Jo, dneska. No. No, tak já to teďka tady označuji na ty body. A to možná pro dnešní video bude všechno. Já vím, je to krátký, no, tak sorry. A pro dnešní díl to bude asi všechno. Já se s váma loučím a no tak jo. No já vlastně nemůžu. Tak jo, pro dnešní díl to bylo všechno, já se s vámi loučím a čus.